Takže čau lidi, dneska jdeme hrát. Точно, верняк. Jdeme hledače hotelu. От зараз справи підуть на лад. Táta má Тільки pravdu, пиво треба ale розчехлити. lidi, já nevím, jakože já tady hledám po celém kruhu, nemám Jelikož hledat. prší, venku je ošklivo, takže hledat nemůžeme dneska, tak si to zahrajeme. No. Když to můžeme hledat v realitě, tak si ho zahrajeme. A hotovo. Very fine, Roy. Nějaká konzerva lidi. Článek, kolik má hodnotu? Já si myslím, že je 1 euro. No, co asi? 1 euro. Vyhazím a dáme pryč. Víte, co by mě zajímalo? Co dělá na písku hlína? Jednou tam je písek a na tom je hlína lidi. Co to je? Kde to jsme lidi? Kde to jsme? Čeká, já se takovým vlátěma. Tam mám furt jenom jedničky tady. A vlastně jednička vždycky tam zebí. Nejlepší je 4. Teďka je nejhorší. Nejhorší je 1. Ale lidi, tady je to naopak. Vidíte, tady je jenom hlína na to písku. Ale to je pravda. A víte, co je taky divný v téhle hře? Lidi, tak musíme kopat. Nový. Lidi, tak co to je? Ось це кругляк так кругляк. Nemám minci za 800. Jsi našel? Ty krása, vidíš? Lidi. Jo, lidi, no má nová mince za 800. Tak 5 je nejlepší, lidi. 3 teda. Tyhle mince za 800. Počkej, až se dostaneš dál, tak se zbálíš, co tam mají všechno. Знову один пейзаж. Třeba za 1 korunu. Ještě ho tady jednou pohledám, celý místo. Činu. Lidi. No, prdel.
No vidíš. To se klíčí, veď, chudák. Тривал би вже час зробити. To dostaneme lidi, musíme. Zastanem, protože já musím se tam vrátit, to najít. Baterie je nabité. No, to vím, že je mám nabité. Takže prodejna. A mám 300 taky. Mám 312, takže budu mít na nový detektor. Jo? Jo, protože mám 312. Šetři. Je- Já jsem taky kupoval, no. Když jsem ho jak jsem koupil, no. Já si to já až budu mít 1000, tak já se vrátím na jedno místo, protože tam je takovej prodejce, on bude hledat za mě. Jo, to, jasně, že si ho pronajmeš, ale to je bomba, no. To taky tak to dělal, jsou drahý, ale. No já jsem No, našel, který stál 1000. A vždycky ho pošleš, kam ty chceš, a on tam kope. Hele, ty ho prostě pak na mapě ukážeš, kam má jít, a on to pak kopeš všude, no. Taky jako občas něco jakoby najde, ale čekal jsem teda, že najde toho víc. Já mám 1009. Něco napřed to ti to hodí, no. Já mám 1197. A kup si lopatu, pak to budeš mít rychlejší to kopání. Mně stačí ta malá. Ale když koupíš novou lopatu, tak budeš mít rychlejší to kopání, víš? A mě? Že to budeš mít, teď takhle to kopeš dlouho, ne? No, moc ne. A jo. Pak když kopeš ne, prostě takhle to kopeš třeba 3 vteřiny. Možná i 4. 5 vteřin. 5krát musím kopnout. No a pak když kopíš novou lopatu, tak to máš na 2 vteřiny peč. Tak já si ji zkusím To koupit. ušetří čas, víš co? Si jdu zkusit koupit. A oni stojí 3000. A mám jenom 1000. Já mám jenom 1000, ale jestli bych chtěl za 4krát, že bych to měl hned na jedno kopnutí, tak musím mít 17 000. No, musíš hledat, šetřit, dělat úkoly. Jak to bude? Jak mám bude? Nebo si můžu koupit, nemůžu. Jo. A co bys chtěl dál? Tak, jo, hlad, lidi, To bych chtěl. lidi, jdeme. Зараз відкопаю. Nevím, proč je ukrajinské lidi. Jestli to víte, tak mi řekněte. От зараз справи підуть на лад. Тільки прилад Як треба сам що? розчехлити. Však jsem šel ze stanem. Tak jsem řekl, že stanem. Počkej, máš to. Ty vole. Já tam. Lidi, tady je už končí cesta. Так, Prostě vítání. A já takrát běhám. A já takrát běhám. A já takrát běhám. Běh. Já tak mám rád. Je. To seklo. Jo. Aha. Tady jsem se označil lidi. Tak. Ty si jdi nikam. Já už to po tobě Та nebudu наче десь тут. hledat. Zdá se, že nikde je nikde. Lidi, teď máme dobrý nález. Ну, в полі не йдуть, в опі фарту не дають. Jedna. Lidi, jedna kolona to bude. Jo. Zahazuju. Je to ještě něco.
Bouzdro, cigarety, gazety, Bouzdro, gazety, takže a mám novou věc. Tak jo, tady ještě něco je, jo. Ježiši. Tu mě mám ztráta času, tu vole. Hece před sebou. Všechno vyhazuju. Taky. Taká mapa. Jo. Добра тобі, козаче. Uvidíme se. Ty musím mít dlouhou lidi cestu na to zatím za hledačem a on bude hledat místo mě a já taky budu hledat, ale nebudu mít víc nálezů vlastně. On bude mít svoji tašku a já když půjdu něco podat, tak já vezmu to jeho a půjdem tu jeho lidi. Dobrý. Správně cestě. Здорово, тілі, здоровий дух. Tak já musím jít úplně zpátky. Tak nazdar. Víš co? Jak když jsem šel z toho hledání, tak já měl jít nazpátek, ale já myslel, že když půjdu napřed, že to je tam, ale hovínko velký, víš proč? Protože ten stál 40 000. Jo, ty už chceš to si najmout toho pléra. Jo, já mám 1191 a tam ten stál 1000 jenom. Ne. Jo, Pár, jo, takže já jdu celou cestu to se mi zpátky. nezdá, Matěj. 10 000 podle mě, ty byly vždycky drahý. To jsem si nemohl ani dovolit já takhle začátku. Když jsem fakt si kupoval až, když jsem byl fakt hodně daleko, našel jsem toho plno a měl jsem peněz jak želez. Kupoval jsem si lopatu, měl jsem nový detektor, stány jsem si kupoval a pak teprve jsem si kupoval tady ty frajery. To nebylo 1000, to fakt ne, bylo už 10 000. Teď jsem to dlouho nehrál, ale tohle si pamatuju moc dobře. Matěj, fakt je to, fakt. Je tomu, 1000 jo. От зараз справи Тоді підуть на купиш, лад. можна Тільки так. прилад треба розчехлити. Лопату ти бейку за 1000. Ani ne.
Tak tady dna. Já ho počkám. Tady má být. Jo, tady je. Обов'язково попрацюю. A jo, 10 000. Stav. Chci zasvítit želvám. Ploč. Chci zasvítit želvám. No, on si pohodí. Таким гостям завжди рад. Podívej, kdo je tady hledá mince. Že to je zajímavé. Možná byste mi mohl pomoct. Najít kráský zvonec patří z doce mé krávě pasla na louce západně od Kvěsnice. Jo, takže někde tady hned. No. Ось тут ми багаття розпалимо. Зараз я чаю накачаю. Když půjdu po téhle cestě, tak to uvidím. Dobrý lidi. Jo, lidi, zkuste hádat. Já myslím, že bude 10 korun. Co vy? Vy myslíte, že 12. Ok. No takových na stejno, no, protože to je 11. Každý oba o jednu víc, takže jsme vyhráli oba. Jackpot. Tak. Tady video asi končí, takže čau.